Výjimečný, velkoformátový, s úžasným reliéfem. Krásně zbarvený. Skladem ihned. Přírodní velkoformátový kámen teď můžete mít ve svém interiéru nebo na fasádě i vy. Z pestré skladové nabídky několika tisíc kusů si u nás můžete vybrat konkrétní kusy. Obývák, kuchyň, koupelna, sprchový kout, předsíň, ložnice, krbová obestavba, firemní prostory, fasáda. Která místnost by si u vás doma zasloužila pozornost jako první? Přijďte si k nám pro inspiraci. Pokud již potřebujete řešit konkrétní realizaci, rezervujte si termín své návštěvy předem. Vyhnete se tak srážce s jiným zákazníkem, který u nás může být ještě další hodinu, 2 nebo i déle. Během své osobní návštěvy se dozvíte, jak se přírodní kamenné folie vyrábí, kde všude se dají použít, jak zvládnout realizaci své pomocí, prohlédnete si různé druhy kamene a různé formáty naživo a můžete prokonzultovat vše, co vás bude zajímat. Rezervujte si svůj termín návštěvy pro své největší pohodlí a efektivní využití vašeho času. Pokud se chcete jen krátce porozhlédnout, vidět a osahat si přírodní kamenné folie naživo, abyste ještě před plánováním svého projektu zjistili, zda je tento materiál pro vás, nově můžete využít naše pondělky bez rezervace. Během pondělí bez rezervace nás můžete navštívit neohlášeně. Musíte však počítat s tím, že nebudete mít možnost s námi konzultovat svůj konkrétní projekt anebo vybírat materiál. Každý kus velkoformátových přírodních kamenných fólií má unikátní reliéf i zbarvení. S tímto materiálem lze vykouzlit krásné a výjimečné realizace. Dopřejte si to i vy.